Zima, zima, všude je veliká, všude sníh, všecko led na 3 zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák, tasilkort, k útoku se hotoví. Zima, všude je veliká, koho smích nehřeje, tento rýmou odpiká. Kdo si teď nespívá, marně dlaně zahřívá, tak doufám se mnou sen, bílá závěj, bílý den. Zima je v lese, zima je na poli na štrbském plese, s nebe si na zemi peřinu snese, honkejme se, helejme se. Zima je tady, zima je ve městě, zima jde všady,